nejlevnější nabídka. 7,5 pro 13, 8 pro 20, 8,5 pro 32, 9 pro 20, 9,5 pro 13, 10 pro 20. 10 000 korun, 11 pro 13, 12 pro 20. 12 000 korun, 13 pro 13, 14 pro 20, 14, 15, 16 pro 20, 17, 18 pro 20, 19, 20 pro 20, 21 pro 13, 22 pro 20, 23, 24 pro 20, 25 pro 13, v tuto chvíli 25 pro 13, nejvyšší nabídka. 25 000 korun pro číslo 13, poprvé, 26 pro číslo 34, 26, 27 pro 13, 27 000 poprvé, 27, 28 pro číslo 34 a 29 pro číslo 13. 29 000 korun, nejvyšší nabídka. 29 poprvé, 30 pro 34, 31 pro 13, 31 000, 32 pro 34, 33 pro 13, 33, 34 pro číslo 34, 35 pro 13, 35, 36 pro 34, 36. 36 000, tedy nejvyšší nabídka v tuto chvíli pro číslo 34. 36 000 korun, nejvyšší nabídka. Poprvé 36 000 korun pro číslo 34. Podruhé, dámy a pánové, 36, 37 pro 20. 37 pro číslo 20, 38 pro číslo 34. 38 000, poprvé 39 pro 20. 39 000 a 40 pro číslo 34. 40 000 korun. 40 000 korun. Poprvé 40 000 korun pro číslo 34. Podruhé 40 000 korun pro číslo 34. Potřetí vydraženo za 40 000 korun pro číslo 34.